Tak, dobrý den, připravil jsem si pro vás krátkou ukázku, jak se zachází s vodotěsným pytlem. Tento pytel je vlastně pogumovaná látka, nemá žádné patenty, žádné suché zipy, jestli nějak vidíte, jestli uvidíte. Jak se to řeší? Stačí pouze tento límec ohnout o 180 stupňů, začít dělat rubličky. Řádově tak 3x, 4x otočit a musíte to držet pevně. Pak sepnete vlastně tyhle ty panty a veškerá těsnost je vyřešena. Vidíte sami, že z pytle neuchází vzduch, že vlastně je utěsněný. Můžete tam mít v tom osobní doklady, když budete třeba někde, nevím, na vodě, chcete jít na nějaký výlet nebo na motor, co to můžete mít, můžete tam mít spacák, můžete mít na čtyřkolce. Je to, dá se říct, jakoby osobní taška s tím, že vlastně je i vodotěsná. Takže tak. Co se týče ještě tohle z toho očka, jsem chtěl zmínit, dá se použít, dá se tam dát nějaký kalhoun a můžete to vlastně mít jako buď přes rameno, nebo můžete k tomu to chytit někam v lodi třeba, nebo jak se to každému bude hodit samozřejmě, ale dá se to využít jakoby docela dobře. Tak to je asi tak nějak všechno v krátkosti.